Tady v tomto videu si vyrobíme takový jednoduchý výtah z krabiček, ve kterém pak můžete vozit podle velikosti výtahu různé hračky nebo zvířátka. Je to taková skvělá hračka pro děti. Vymysleli to dva kluci z mého kroužku, Filip a Matěj, kteří to dělali z obrovských krabic, takový obrovský výtah. A já jsem vyzkoušela takový maličký, z krabice od sušenek. K výrobě výtahu budete potřebovat nějakou velkou delší krabici, aby ten výtah měl aspoň 3 patra. Tu krabici si můžete rozložit a slepit robovou stranou, abyste ji mohli pak třeba vybarvit nebo různě pokreslit. Budete potřebovat potom krabičku od Sirek, tu vnitřní část, kde si propíchnete střed a provlečete provázek. Ten můžete navléct na špejli, která by měla být trošku delší, než je šířka té krabičky. Tady nahoře bude ten výtah. Takže nachystáte si tady tu kabinu toho výtahu a podle té krabičky menší si obkreslíte jednotlivá patra výtahu a vyříznete, nejlíp se to dělá ulamovacím nožíkem. Vidíte, že výtah už je skoro hotový. Já už jsem se nemohla dočkat, tak jsem ani ty dvířka nepolepovala papírem. Už to chci vyzkoušet. Tady v té nejvrchnější části je potřeba naproti sobě po stranách si udělat díry, abyste tady mohli vlastně nandat tu kabinu. Ale jde to krásně. Je potřeba si tam ale udělat na těch dvířkách trošku větší otvor, než je velikost té krabičky od Sirek. To je tady naznačené, takže aspoň o 3 mm větší, ať se vám tam ten výtah, ať se vám tam ta kabina dobře vleze. Taky je dobré změřit si délku té šňůrky, na které visí ta kabina. Určitě by měla být o něco delší, než je výška té krabičky. Tak, a už to tady máme. Vidíte, že výtah jezdí. Takhle vlastně můžete šroubovat tou špejlí a výtah jezdí zhora dolů. Ještě si ho pak můžete třeba vycentrovat, pokud se vám nezdá, že je úplně rovně, ale jezdí a jedem. Tak, takhle klidně podle velikosti krabice můžete vyrobit jakýkoliv takový výtah na mechanický pohon.